Poznej, kdo je homosexuál. OK. To si myslím, že by nemělo být těžký, ne? Nemá to, chlapci. Čekáme nejdůl, 25 minut. To stíháme akorát. Tak rodiče neměli na výběr a jsem si prostě přitáhl borce dom. A vyspal jsem se s ním. Jedeme. Pozvali jsme tři lidi a požádali je, aby poznali, kdo je homosexuál. Máte tam vol nebo fůdu, já v ústí obojí. Neříkej to slovo na B, jak na kiku. Já jsem to neřekl ani jednu na kiku. Já se na to dám pozor, já to neříkám ani v reálu, nic. Ahoj. He, to je David! David Vtásek a to je budu už odhalovat lháře a podvodníky. A konkrétně? Konkrétně budu hádat, jestli je dotyčný homosexuál nebo není. A jak je to orientace? Gay, to je asi jakoby vidět i slyšet. Asi na konci 9. třídy. A co to bylo na moment? Líbila se mi jedna holka. Hype pro 820. Až moc. Homosexuál. No čet, ale jak je možný, že homosexuálové tak mají jiný hlas? O, někteří teda. Jak je to možný, kámo? To oni dělají na schvál, nebo to tak prostě mají? No to se nemůžeš mít, kámo, jako o narození, ne? Nebo jako je to už předem daný? No tak se čurák, no. Sluzi ti tam ikina. Díky, díky, Dajo. Estrogen, ale tak ne každý jakoby je na hormonální terapii, chápeš? Třeba Zlatorus je a ani se mu nezměnil hlas. Jedou to na sílu? Já bych to třeba nedokázal, kámo. Ahoj. No, to je píču, kámo. Takhle jsem nemocnej. Aby dali vědět, že jsou homosexuálové. To asi musíš natrénovat, ne? Jdeme. Heterák. Čistý heterák. Čistý heterák, kámo. Nakonec jsem ho objímal. Třeba 15. To je normální, ne? Tak to probíhalo, jak to zalo okolí. Tak rodiče neměli na výběr a jsem si prostě přitáhl borce dom a vyspal jsem se s ním. A pak to zjistila matka, protože jsem měla otisky jeho rtěnek tady takhle jako podržce. Jako nechodím tam, nebyl jsem tam ani jednou, ale... Pride pochody, jdeme! Podle čeho budeš dneska soudit? Nevím, jako mě mají geové docela rádi, tak... A to je jasný, že jo? Uvidíme ty sympatie tady, jasně. Jdeme na to! Ahoj. Ahoj. Trkačo. Máte střední postav a... Ukaž tetování. Pro lidu si to můžu? No jasné. Dokola. Počkej, oni... Jo, aha, já myslím, dobrý, už jsem, já jsem zapomněl do koho háda. Z Prahy. Z Prahy? Co myslíte si, že je homosexuál nebo ne? Podle mě není, kámo. Když ty jo, no ten úč... No nevím, kámo. Ten je na 100%. 18? Hej. Myslíš si, že je ve vztahu? Myslím si, že ne. Že tak jako rád prostě poletuje. Jo, poletuje. Jasně. Jasně. To jsou nějaký anime tetování Pokémony, vidím. Mhm. To bude asi. Představ si, jako nakládáš zadu? Takže... Mí bratranci jsou heteráci a taky sledují hodně anime a hrají LOLko. Jako jsi tam manažera pro LOLko? Prosím? Dělám manažera pro League of Legends team. Manažer pro League of Legends? Což ďábel nebo nejsi ďábel? Ale jako byl bych třeba, ale třeba nejsem. Jakoby tam jde o to, jestli jsem, anebo jestli bych chtěl být. A chceš být ďábel? Ale jo. Jo. Jsi jasnej? Mám. Oje bába. Nebyl jsem někdy na zkusce s někým. Počkej, ty je manažer pro Glor? Fakt? Sleduješ. Mě bolí hlava, kámo. Znám to, ale to tak jsem na to. Kolik jsi na to? Umírám na tu nemoc chat, fakt nesimu. 17. 17? A to bylo s holkou? Jo. A to jsem dneska měl jenom. Počkej, já se vám počítám. Dneska jsem měl asi jenom 6 žuváků. A to už je 9 večer. Já si to moc nepamatuju. Jak to? Alkohol byl na růstu. Ale jako to bylo v pohodě. Pohodě? Asi, jakože já se to fakt jako nedokážu úplně jako říct. Já jsem tudíž neměl sex booster, už vím. Jsi ojela tebe nebo ty? Ono mě. Tak jsem mohl zapomenout. Bych znásilnil trochu. Tak co? Ty jo, je těžký. Dobrý, jako já už asi vím, jo. Já si myslím, že to je prostě jasný gay. Jsem heterosexuální. Má, no nic! Je to jasný gay. Loni. To teda hodně štěstí. No, tak. Myslím si, že jsi gay. A i podle toho taky mluvíš. Já GG. Když tam půjdeš, kámo, že je to gay. Na holky. A, správně. David, nice. Jak má radost, jak má radost. Aspoň jeden. Damn. Shit. To remixí prostě. To je úlovek, kamaráde. Určitě. Ukaž se. Tak třeba nějakou nejoblíbenější. Teď poslouchám je docela často. Vedejte spatý záběr, no to je bolčí, vole, ta je kmr. Super džíny. Vole. To by ti udělala čestě. Můžeš se otočit, prosím.
Jasně, o to jo, jasný, jasně, určitě. Mám homosexuál. Na rukách, tady. To máš sexuálně dotovaný? No. Že není přes tebe slyšet? Sorry, čeco, já jsem se nechal ulézt. Že máš zlomený srdce? Ne, nemám. Nikdy ti žádný tlůk jako nezlomil srdce? Ne, já lámu srdce. Jo? To je těžký, já nevím. Měl jsi teda vztah, ano. A jak jste se poznali? Jakože s tím prvním vztahem? Přes kamarády. Wings Club, která postava? Podle mě je to heterosexuálka. Je opravdu. Kdy máš body count? To můžu ne. Tak to je nejhorší odpověď, co má dát kamaráde. Jeden, dva, něco takový. To je dobrý? 11 nebo 12. To jsem se podívala na něho, jakože s ním? Ne, to je moje kamarádka, spolubydlící. Spolubydlící? A vyjela z někdy po ní? Ne. Ne? Ne. Na mě prostě působíš jako heteračka. Já jsem na holky. Fakt? Cože? Dobrý, takže dva z dvou nic. Já to půjdu normálně, jo, normálně. Jež, ne, koko, Davide, ne, koko. Na kluky, jsi na kluky. To je verdikt? Jo, ne, ne. Hej, kámo, to je verdikt. Tak jsem na holky. Jsi na holky, úplně full time. Jo. Full time. Myslím si, že jsi heterosexuál. Jsem lesba. Nikdo to neuhádl, kámo. Čiže u holek je to reálně o dost těžší uhádnout než u kluků. Teda třeba holky z vězení, že jo, amerického, když mají jakoby ten účes krátký a úplně by ti rozbili trošku. Ahoj. Ahoj, Martina. Erik, ahoj. Máš taky špinavý boty docela. To nemusíš omlouvat. Ta je podle mě homosexuálka. Co děláš ve volném čase? Hele, ráda čtu. Co? Má takový hrubější hlas. Hele, čtu, jak co, hodně jako seberozvoj nějaký takový. Tu znám, tu jsem šukal. Fakt, fakt. Romány, ráda čtu všechno možný, co mě padne, jako tak. Kam bych taky chtěl rád číst. Můžu pilačku, prosím? Já jsem začal, ale vždycky to se jako nerad četl. Máš takový ten svůj styl, že má prostě svůj styl. Taková odvážná, že se podle mě jako nebojí, ale zajímá se o to, co si o ní ostatní myslí. Čeho, moje obrávka už je připravená, už je veze kurýr. Měl jsem nějaký vztah už. Jo, třeba půl roku to bylo. Když jsi říkala, že jsi teda měla jeden vztah, tak kde jste se poznali? Ale v baru. Jo. A no, nebyl to moc dobrý vztah. Dobře, a máš kamarády spíš holky nebo kluky? Holky. Nevím, na mě působí, že jsi taková strašně, jsi spíš extrovert. Jo, určitě. Máš sama sebe extrovert. Extrovert, můžu, co se to taky máš podikal? Krásno, nevím, jestli to chci říkat. Jo, asi, ale ke 20 asi působí. Kuži je? Jaký máš vztah s tátou, ještě mi řekni. Dobrý, skvělej. Táta je můj nejlepší kámoš, jakože fakt. Fakt? Jo, je sám druhý na hype? Ráda. Spolubilíte ještě? Jo, ještě. A mamka? Mamka neže, mamka mi zemřela. Promiň, to mě to snad chtěl. Pohodě. GG. Pohodě. Kámo, dáme ti jak vysoký, kámo, what the fuck. Takže na mě působíš taková hip-hop heteračka. Jo, asi jo. To si řekl dobře, jo, jsem hetero. Ná, je to rokovci. Nejsem. Myslím, že jsi lesba. Nejsem. Ty vole, je to fakt těžký, kámo, poznat, kdo je homosexuál. Johnny, čus. Ahoj. Ten není, to je hulič. To je skejťák, kámo. Docela freestyle jdeš. Skejťák, ten hulí bongy, kamaráde. Co ti je? Vysoké. Jsi na skejtu? Sama, má na marihuanu, ne? To už věšku. Na motorce? Takový chillář, no. Hulíš strávu, co? Hodně, miluji to. Tak je v pohodě borec, jako, za mě. Já, Rastafara. Nejsem skejťák. Viděl žádný spoj. Nejsem skejťák. Neslaším basketbal. Já taky. Tvůj oblíbený film? Jo, já na filmy moc nekoukám teda. Nekoukám, co děláš? No, jezdím na motorce, když je hezky. Holím trávu, když nejezdím na motorce. Můžu se zeptat na tvůj body count? Jedna. Jedna? Jezdím na motorce, když je hezky, holím trávu, když jsem doma. Řekl bych, jsi tak jako poboje. Ne, nemůžeš oboje, musíš jedno. Tak spíš domina, no. Fakt, jsi domina? Hodně? Taká vanila trochu, no, ale jako... Vanila? Taká jako, nevím, no. Měl jsi někdy nějaký vztah? Měl. Měl. A kolik? Jeden? Dva. A podváděl jsi někdy? Nikdy. Nikdy. Tohle bude bez tachy, tak oni určitě gay. Jsem gay. Ty vole, to bych jí neřekl, kámo. Já nevím, jako já jsem, jako já už mám jasno, já jsem už vím asi. Podle podání ruky typuju. Podle mě jsi gay. Jsem. Cože? Podle podání ruky jsem to poznal. Fakt jo. Pár na první dobrou. No, já si myslím, že ty budeš hetero. Nejsem hetero. Ty vole. Na co jsi myslel, že hetero? No tak prostě vypadá tak jako mužně prostě.
Ahoj. Ahoj. Jsi nádherná. Ahoj, děkuji. Je finta. Ahoj, vedu, kolik tě je, prosím? 24. 24? Jo. Teď je super, máš super styl. Je, vidím Harry Potter. To je docela millennial shit. Můžu vidět tetování? Můžeš, mám jich hodně. To jsi hrozně drsný. Takhle drsná. To jsem. A jsi submisivní nebo dominantní? Jsem switch. To je oboje. Podle partnera. Cože? Partnera, jo. No, jakože jak se cítíš. Switch. Partnera se říká všeobecně. Tyba, ty to je rozběž vůbec, to. Chceš? Ne. Ty vole, nejaká věta, kau, ty vole, klidni se, kotě. Z boku. Měla jsi někdy nějaký jakoby vztah delší. Jo, to jsem měla 3 roky. Proč to skončilo? No, to bylo obou straně. Už to víš, uměl. Tak tam to stojí, kau. Propa na straně. No, projdi se prostě. A je rázná. Má píče, víš, prostě jede si. Vůbec nic. Já si myslím, že ty budeš spíš taková, co sedí doma a čte knížky. Ne. Ne? Fakt ne. Chodíš kalit? Jo, chodím. To by taky není neřekl, že sedí doma, kámo. Ty máš ráda tak moc Harry Pottera? Jo, mám 10 Harry Pottera. Fakt? Jo. A jaká je oblíbená postava? Harry Potter. Teď je úplně neschopnej. To by je jedno, já jsem taky neschopná. Mečujem. Dobře. Co děláš ve volným čase? No, chodím spory s přáteli a tam hrajeme hry. Aha. A nebo chodím prostě chlastat někam. A dáš mi kolečko, no? Super, na to tvoje kérky. Na zádech. Na zádech nemám nic. Jasně, na kérky, bro. Tam budu mít, já dodělám jenom ty malý a pak jako dám velký na zádech. Musím si přidat tvoje kérky, bro. Předu, protože máš kérky jen zapředu. Jo, jasně. Chodíš na prajdy? Ne. Já si myslím, že ty dáváš na ostatní vibe, že jsi spíš na holky. A podle mě budeš na kluky. Takže finální verdy. Jo. Já jsem na kluky. Je to do chlapy. Já myslím si, že vím. Jo? Podle mě se... Tyba, počkej, nedívej se. Jo. A lesba. To byl finální verdict, jo? Já jsem hetero. No já jsem hetero. Jo. To je jasný, bro. Mohla bych, ale já to nebudu. Ne, já rozdíl včiju, kámo. Jseš hetero. Jsem hetero. Ty jo, to je hospodská, kámo. Mluví jak fety bylo. Karka. Wow. Stisknutý ruky. Kurva. Boty hustý, ty máš dobrý. Prosím, ať je hetero, to, prosím, taková klasika. Křivák, super. Máš nějaký tetování? Mám, mám jich asi 20, no. Ta má hlas, kámo, jak anděl. Tam černý na holky, kámo. Dneska mám pocit, že prostě hezká malá holka, hezky oblečená, čistý boty. Hej, dáme, normálně každou se píchat, kámo, musím to zdát. Blonská, modrý oči, mám to rád. Ale s tom jsem to pak chvíliš věřil, jak 150. To je klasika, no. Trochu kučičí. Hra pro dlouhý letní večery pro tesán zajímavé. Najdeš popisku na profilu. Tady. Submisivní nebo dominantní? Dominantní. Ty vole, ještě dominantní, ty mám jich hrozně. Tohle prosím, proč? Co se mi to nemůže stát? Středně. No stůj si zatím, jsi dominantní, jak to řekni. Jo. Jsem dominantní. Teď je dupla na koule, kámo. A zle dole nebo zepředu? Zepředu. Aha, to je vole, to mě vzrušuje. Fitko a koně, no. Jaký máš? Co je? Zepředu. Zepředu. Určitě sportuješ nějak. Fitko a koně, no. Ty vole, fitko a koně, pane bože, prosím, a tě hetero. Z těch rodičů. S tátou hlavně. S tátou horší, ale... Naj! Taky dobrý. Co zatím, kámo, zatím to jde. Prostě přesně podle plánu. Jezdíš? Co bys chtěla dělat v budoucnu? Koně. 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 Dobře. Jaký máš body count? 3. Wow! Máš jako kolem sebe. To schvaluju. Ty dostihový školy, tam jsou hodně holky. Co chci dělat? Jo. Koně, no jako já mám taky, no. 95% školy, no. A nějaký... GG, jestli má ráda koně, tak to nepůjde udělat. Fakt? Jdi nebo fake? Rady nemáš. Mám. Máš. Hodně. Podle mě budeš taková ta hrozně supportující. Hele, se na holky taky klidně jenom vylížu. Ne? S lesba? Oj, lesba! A je to v prdeli. Ježiš, to je sladký. Srdíčko. Já asi jsem rozhodl, jak já to asi nemám co myšlet. Pojď, spravni to. Haha, David taky! Vy co? Aha, ojoj. Pojď, spravni to. Lesba. Jak jsi to uhádl, bro? Děkuju moc krát. Děkuju moc krát. Jsi hetero. Není. Nejsem. Do prčic. Říká se to, jak jezdí na koni a skáče na něm pičou, tak má perma vibrátor v podstatě, proto je těžší udělat.
Co to je za fake info skurvený, kámo? Že jako říš, že holky, který jezdí na koních, tak jsou prostě těžší udělat, protože co? Co to je za píčovinu? Nazdar. Nazdar, čus. Nazdar, čau. To je šlap? To je dobře, co ne? Vidím, že jsme šli dneska, co máš. Jaký máš vztah s rodiči? Relativně dobrý, já bych řekl, že hlavně s bráchou, já mám staršího bráchu ještě 10 let. Takže si mám skvělý vztah s rodiči, úplně jako normální, bych řekl, spíš dobrý. Kolik je Kikine? Je mi 20 let. 20 Kikine? Let ano. A co děláš za práci? Já jsem student, ale zároveň pracuji za barem. Barichal? Ptal jsem se, musím se neptal. Neptal. No. 3. 3? A v kolika první? 16. 16? Takže na střední. Na střední? Z toho heclo. Jo, to jsem musel už jako. Ty jsi mě poslední. Podle mě je homosexuál, čet, myslím. Pár hodin zpátky. A v Olomouci nebo v Praze? V Hradci. A nějaký sexuální hračky používáš? Občas nějaký jako bondage a tak, ale jinak jako moc ne, spíš jako jeho basic. A máš spíš klučičí nebo holčičí kamarády? Tak jsem to už ze zdrávky, tak tam spíš ty jako holky jako kamarádky mám. Takže asi 50-50, spíš ale asi holky, no. Tak jo, já jsem úplně hajzlou. Uděláš piruetu. Jako balet. Proč jsem já nezase chodit kam na zdrávku? To jsou prý nejistí kudíčky, takže k oboru. Tak to nebudu. Na co jsi ty? Na prachy. Ty tohle piruetá? Jo, paráda. A jsi dominantní nebo submisivní? No, zkouším to tady. LOL! No, já jsem submisivní sráč. To budu dominantní. Jo. Já jsem spíš switch, no, spíš dominantní, ale switch. Switch? Ale zvrnu nebo ano. Oh shit. Finální odpověď, kej. To se tak nejdi, vole, piči. Jo. Je to finální odpověď? Jo. Jste si jistý? Tak jo, no, tak zase ne, no. Jste metro. Je to ro. Je takový spíš... Spíš gay. Spíš gay hlas, ježiš, mm-hmm. Nejsem. Ne. A urazilo tě to? Ne, vůbec. No, tak ty jsi jasnej, podle mě. Děkuju. Díka. Podle mě, jsi na kluky. O! No, ne, o. Nejsem. O, nic. Zeměnku, kdo byl správný uhodnout? Já mám takový naška prostě, ty vole. Co to říkáš? Sakra, no potvrdila se mi to prostě, že to neumím odhadovat vůbec. Už volá! No jo, no, to ano. Už je život. Jsem asi zjistil, že studiu tu psychologii úplně hlubnu. GG, to byl nějaký opad boj. GG, já to potom podle hlasu už, jak se mluví. Okej, celkově nějaký zhrnutí, jak to bylo? Zhrnutí? No. Teďka moji adresu a telefonní číslo, takže to říkám. Sympatičtí, takže to bylo super. Ale štve mě to moje skóre, no, chtěl jsem být lepší. Za 2 minuty je prý tady, chlapci. Jdu dolů.